Tak tohle je náš nový brutální stroj a doufám, že se nám na něm bude v Gambrinu jezdit dobře a myslím, že to vyjde. Myslím, že máme nejlepší bob. Ty jsi sedadla nic moc. Nedala nic moc, no ale tak Každý jiný, ale ono to pojede. minutová práce to byla, podívejte, co jako z toho je. Tamhle pojedem. To ani nejsme nalitý ještě. No. Počkejte, ty bobo. Jezdí tady auta trošku. Jenom trošku Tatra jela, ale to my pokosíme všechno. Jedem. Pořád. Jedem? Můžeme jet. Jo, tak jedem, tak nasedáme. Právě se rozjíždíme. Hlavní řidič tady. Hej, Vzadu brzdář. Brzdář. A tady jsem já. Ahoj. A my vás teďka provedeme jízdou smrti. Trošku jízda. Takže let's go! Ale jo, trošku to jede. Je to prdeli, vole. trošku jsme se rozsykali. Páťo, seš ready? Já jsem myslel rukavici. To druhé, to je úplně... Sleze mě, vole. Já už jsem viděl toho Jirýho. Ty jsi hovno šof. Ty vole, to nešlo. Tady nebudem brzdit vůbec, vole. Já To ne. jsem bral tu rukavici. Jo, tak zaparkovali jsme to dobře, tady nás nic nezajede, ty vole, jau. Ty máš faka. A nic tomu není, ne? Svlečený gumy, čo? Když to trošku dostal do řití. Víš, co udělal Bilda? On je, Já jsem chtěl vstávat. Takhle, No, takže bouračka není moc vidět, no. je to kolej. Ty vole. Ta tvoje náprava je nějaká vodnutá. Hele, já už bych se tady rozloučil možná. Ahoj, vole. Jedem do nemocnice, vole. Zdár. Open my eyes, I try to see, but I'm blinded by the white line. I can't remember how, I can't remember why I'm lying here tonight, and I can't stand the pain, and I can't make it go away. No, I can't stand the pain. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night